Strana 63, která je nadepsaná desetiná čísla, pokračuje dalším žlutým rámečkem, který je o znázornění desetinných čísel. Pojďme se podívat tady na tu animaci a vše si podrobně vysvětlit. Tak. Znázornění desetiných čísel, desetin na číselné ose. Číselná osa, tak jak ji známe. Pokračujeme čím? Vzdálenosti mezi jednotlivými čísly na číselné ose rozdělíme na 10 dílků. 10, 10, 10, 10, 10. No prostě na desetiny. No a teďka tady je nula. Pozor. Hnedka ta první desetina. 0, celá, desetiná čárka. 1 desetina. 0,1 desetina. 0,2 desetiny, 0,3 desetiny. Ano, teď to je tady napsáno. 0,3 desetiny. Vyhledáváme další desetiná čísla. 0,9 desetin. 1,5 desetin. Další vyhledáváme a popisujeme. 2,1 desetina. 2,8 desetin. Co bude dál? 3,5 desetin. 4 celé dvě desetiny. Co ještě si najdeme? 5,4 desetiny. Tak a teď tady máme dvě čísla, zkusíme je pojmenovat. Tak co je tohleto? Jak pojmenujeme? A, a, a. Takže 2,8 desetin a tady 4,2 desetiny. Já si myslím, že nám to tady bude ukázáno. 4,2 desetiny. Aha, a my to máme porovnat s 2,8 Tak, 4,2 desetiny je větší než 2,8 Proč? Protože nejdříve porovnáváme to, co je před desetinou čárkou. A samozřejmě, že 4 je více než 2. Tak to byl jeden příklad a já si myslím, že tady bude ještě jeden příklad. Tak, a teďka co budeme porovnávat? 1,5 desetin s číslem 0,3 desetiny. 1 je více jak 0, 1,5 desetiny je více než 0,3 desetiny. Takže především jsme se tady zajímali o znázornění desetinných čísel na číselné ose, takže pojďme na první cvičení. Přečteme si zadání a vyřešíme ho. Čísla vyznačená na osák zapište pomocí desetiného čísla. Tak jdeme na to. Tak tady nejdřív ta bublina. Dvě, tady dvojka, dvě celé, desetiná čárka. A teďka kolik těch desetin? Tohle to je pět vždycky a taková ta větší, jo. A ještě jedna, zatím dvě celé šest desetin. 3 celé a před tou větší čárkou. Jo, počítejte 1, 2, 3, 4, 5. Ta větší je vždycky 5, takže jedna před tím to je 3, 4 desetiny. Tak jak je to dál. 6 celých kolik desetin? No, jenom jedna jedna desetina. A tady je ta další čárka. 6,5 celých pět desetin. Tak já chviličku počkám. A vy mi to nadpovíte. Dvanáct celých devět desetin, třináct celých šest desetin. Pozor tady nám chybí celé číslo před, takže to je 105 celých devět desetin, 10 šest celých pět desetin. Pojďme se společně podívat na řešení. Zkontrolujeme. Máme správně. Takže já si myslím, že už umíte číst desetiná čísla a hledat je na číselné ose. jo?